Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího videa, kde se můžete učit češtinu z obrázky. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a jak už můžete rozumět, dnes bude naše téma sporty. No, rozhodla jsem se, že začnu tím, že vám řeknu, jak se jmenují jednotliví sportovci. Jak se jmenuje muž, který nějaký sport dělá, to je sportovec, a jak se jmenuje žena, která ten sport dělá, to je sportovkyně. A v dalším videu potom budu víc mluvit o tom, co vidíme na obrázcích a o tom, co v těch sportech děláme. Fotbal hraje fotbalista a nebo fotbalistka. Český název pro fotbal je kopaná, ale ten už se dneska moc nepoužívá. Americký fotbal, to by byl asi hráč amerického fotbalu nebo hráčka amerického fotbalu. Nevím, jestli můžeme říkat americký fotbalista nebo americká fotbalistka. To asi ne. Podobný sport jsou rugby a to by byl rugbista a rugbistka. Tady vidíme hráče volejbalu, říkáme mu taky volejbalista a žena je volejbalistka. Taky volejbal má české jméno a to je odbíjená, ale moc se nepoužívá. Tady můžete vidět české jméno toho sportu a to je košíková, ale více se používá ten internacionální název basketbal. Takže hráč košíkové je basketbalista a žena je basketbalistka. Další sport je házená. Házené jsou v České republice dva typy. Je takzvaná národní házená a mezinárodní házená, neboli handball. A myslím, že hráč se jmenuje házenkář a hráčka házenkářka. S baseballem je to trochu horší, tam neříkáme baseballista, ale hráč baseballu nebo hráčka baseballu. Samozřejmě, že hráči mají potom různé pozice, to vlastně i v jiných sportech, takže ten, který je tady, to je pálkař a to je nadhazovač například. Pálkařka a nadhazovačka, jestli jsou to ženy. Tenis hraje tenista a nebo tenistka. Stolní tenis neboli ping-pong hraje stolní tenistka nebo stolní tenista a možná, že hovorově lidé taky můžou říkat pingpongář nebo pingpongářka. Golf, jestli to je muž, je to golfista, jestli žena, golfistka. Kdo plave, je plavec a žena je plavkyně. Ten, kdo neumí plavat, je neplavec. Kdo se potápí, je potápěč a nebo potápěčka. Na surfu jezdí surfař a nebo surfařka. Windsurfing dělá windsurfař a nebo windsurfařka. Kdo vesluje, je veslař a nebo veslařka. A ještě je jiný sport, kde lidé taky jezdí na lodi
a to je kanoistika. A muž je tam kanoista a žena kanoistka, nebo mohou lidé taky jezdit na kajaku a potom je to kajakář a nebo kajakářka. Tak a teď už k zimním nebo ledním sportům. Hráč ledního hokeje nebo hráč hokeje je hokejista a žena by byla hokejistka a tady v bráně stojí brankář nebo brankářka. U fotbalu, u hokeje a asi i u basketbalu potom, jak jsem řekla, jsou různé pozice, takže může být útočník nebo útočnice a obranář, obranářka například. Krasobruslení dělá krasobruslař a krasobruslařka. Lyžování lyžuje lyžař a lyžařka. Nebo na lyžích jezdí lyžař a lyžařka. Jestli dělají slalom, tak možná také můžeme říct slalomář, slalomářka, nebo jestli skáčou na lyžích, tak by to byl skokan nebo skokanka. Na snowboardu jezdí snowboardista nebo snowboardistka. Ten, kdo běhá na lyžích, to je běžec. Ale to je vlastně člověk, který běhá, ale konkrétně ten běh na lyžích, tam bychom asi řekli běžkař a běžkařka, protože těm lyžím na běh se taky říká běžky. Běžec by byl tedy člověk, který běhá a žena je běžkyně. Tady by to mohl být překážkář a překážkářka. To znamená ti, kteří běhají přes překážky, skáčou přes překážky. Skok vysoký, ale může být taky skok daleký. Ten, kdo skáče, je skokan nebo žena skokanka. Další atletická disciplína je hod oštěpem. Ten, kdo hází oštěpem, je oštěpař a žena oštěpařka. Ten, kdo hází diskem, je diskař nebo diskařka. A ještě je jedna podobná disciplína a to je vrch koulí a tomu atletovi bychom říkali koulař a žena by byla koulařka. Ale také je možné použít slovo vrhač nebo vrhačka. Tak další máme box. Kdo se věnuje boxu, kdo dělá box, to je boxer a žena boxerka. Karate dělá karatista nebo karatistka. Judo dělá judista a judistka. Ten, kdo se věnuje vzpírání, to znamená zvedá těžké činky, to je vzpěrač nebo vzpěračka. Kdo dělá gymnastiku, to je gymnastka, žena nebo gymnasta, muž. Tak už se blížíme ke konci. Aerobik. Tady jsem měla trochu problém, hledala jsem, jak to nazvat, protože přímo od slova aerobik neuděláme žádnou formu, neřekneme normálně aerobička nebo aerobista. Takže myslím, že je možné říct
cvičitel nebo cvičitelka aerobiku, jestli to je instruktor a jestli to je ten člověk, který cvičí aerobik, tak muž bude cvičenec aerobiku a žena cvičenka aerobiku. Kdo dělá cyklistiku, to znamená, kdo jezdí na kole, to je cyklista a žena je cyklistka. Taky ale můžeme říct, že je to závodník, protože když někdo běhá nebo plave nebo jezdí ve Formuli 1, tak taky můžeme říct, že je to závodník nebo závodnice, protože jezdí závody, jezdí na závodech, kdo bude nejrychlejší, kdo bude první v cíli. Kdo se věnuje horolezectví, to je horolezec a žena je horolezkyně. Jestli někdo střílí z luku nebo střílí lukem a šípem, tak je to lukostřelec a žena lukostřelkyně. Kdo šermuje, kdo se věnuje šermu, to je šermíř a žena šermířka. No a kdo skáče s padákem, neboli dělá parašutismus, to je parašutista a žena parašutistka. Tak, to je všechno. Doufám, že se vám to líbilo. Jestli ano, dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a budu moc ráda, když mě podpoříte taky finančně. Buď mi tady můžete dát super thanks, anebo si můžete něco koupit na www.janaslav.cz. Předem moc děkuju a přeju krásný den. Naschledanou.